Vzhledem k tomu, že jste mi pod minulý Overwatch psali, ať ho vydávám častěji a že se vám to líbí, tak jsem se rozhodl to natočit znovu. Takže tady máme další Overwatch, samozřejmě ze hry CSGO, Counter-Strike, a ne jako Overwatch, jako ten... Chápete, prostě normální Overwatch jako tu hru. Každopádně máme to tady, už se mi to stahuje, jak můžete vidět, tak už tady ta lišta už je skoro na konci, už zbývá, přesně tak. Proces zabere přibližně 10 minut času, takže super. Já mi se jenom proskoumat důkaz a jdeme na to. Psali jste mi, že ten první z minulého dílu měl jak VHčko, myslím, že to byl první, tak i aimbota, a to konkrétně, myslím, že to bylo na tom Infernu, tak to s vámi musím souhlasit, já jsem se na to koukal pak ještě jednou na tom videu a to mi opravdu tak přišlo. A ten druhý, teďkon se nejsem úplně jistý, jak to tam bylo přesně, ale každopádně taky jste mi tam něco psali, že jsem tam něco udělal špatně, takže budu se teďkon opravdu snažit pozorovat všechno, co se dá, ale každopádně myslím, že to bylo na tom Dustu, ale teď nevím, jestli jsem mu dal, že měl VH nebo že nic neměl. To každopádně nevadí. Máme to tady, máme tady jednou Overwatch, už jsme tam skoro na, jo, už jsme přesně tady. A jsme na Dustu, máme situace 10-8 pro teroristy, takže náš podezřelý má 22-17, na to, že prohrávají, tak to je docela OK. Dal docela zajímavou hlavu, ok, hnedka takhle na začátek tady máme takovou docela zajímavou hlavu, tak jsem zvědavý, jak si povede dál, ale teďkon on může vědět, on je může slyšet, jak dupou a všechno, takže to není počkat. Teďkon jsem schválně zvědavý, co udělá, hala. On ví, že tam jsou. On ví 100%, že tam jsou a on ví, že on tam je. Ok, vypadá to, že ty jeho protihráči úplně nejsou jako... Nějaký, neříkám, že jsou úplně jako špatný, ale jakože to, že ho nezabili, když měl v ruce Deagla a přebíjel, tak nevím, jestli to je úplně to, ale to nevadí, hele, teďkon to vychází s nožem, nevím, proč to vycházelo s nožem, ale OK, v pohodě. Teďkon se tady hopsá, jak může vědět, že tady není? Jo, on má info, jo, on má, dobrý, tak jo, tak v pohodě, on měl info od spoluhráče, že je na longu, tak dobrý. Zatím se mi, jako, zatím nevím, ale... Uvidíme, ty hlavy, co dával, byly docela zajímavý, nebylo to úplně nic jakože extra, ale bylo docela zajímavý, to každopádně se musí uznat. Je teďko na CT midu, respektive teďko ne na CT, jako na CT midu, jasně, v pohodě. Teďkon hodil nate na mida, teďkon může slyšet trošičku jak dupal, respektive i vědět od spoluhráče, že šel na shorta, takže to... To není úplně nic průkazního, kdyby ho teďkon to, teďkon, on někoho sejm, jo, já se asi nepodívám, ale jestli někoho, ne, dobře, tak já se nepodívám, nevadí, nevadí. Ale teďkon jde, jeden z nich jde na shorta a druhý to vypadá, že jde na long, tak jsem zvědavý, co bude dělat s tím z toho longu. On ale vypadalo to, teďkon se mi zdálo, že mu vběhnul do té rány, ale to nevím, no ten flash úplně nebyl dobrý, kámo, ale to nevadí. Má jednoho na longu, o kterém podle mě ví o toho spoluhráče, že tam je, takže to není úplně nic jakože co by... OK, v pohodě. Nevím jak... Nevím úplně k čemu se teďkom přihlížet, nebo ne přihlížet, k čemu se teďkom jako úplně přiklánět, to je to slovo, přiklánět. Jestli něco má nebo nemá, to si každopádně ještě uvidí. Má teďkom dva na Bčku, nebo respektive u Bčka v tunelech a vychází mu to Bčko, jeden má bombu, další je na midu. Dva jsou na midu, teďko jeden na midu u CTček, druhý je na midu tady na shortu. Tady ho nestře, počkat. Teďko to bude zajímavý, ale. Ale nezdá se mi, že by měl... Ty vole, těžko říct, jako nezdá se mi, že by měl aimbota. Nezdá se mi, že by měl zatím nějakou podporu míření nebo něco, to se uvidí ještě, jak to bude postupovat dále. Jednoho má na sajtu a jednoho má v tunelech. Jsem zvědavý, jak si bude počínat s tím, dobře, dobře, jako zranil svýho, hezky. Jsem zvědavý, jak si bude teď počínat s tím na... Zajímavá hlava, s tím v tunelech, ano, dobře, OK, v pohodě, zabil ho, v pořádku. Nevím, proč se bere pořád Deagla, těžko říct, proč se bere pořád Deagla, to já asi úplně teďko nezjistím, ale... to asi není úplně ani můj úkol to zjišťovat, ale tak to nevadí. Teďkon se zervej, co bude dělat, ale on tam viděl, jak tam teďkon ho slyšel, jak tam hází flash, to je v pohodě. Teďkon viděl další flash, on prostě ví, že tam je, teďkon slyšel dupat. Mohl ho slyšet. Jakože nezdá se mi, že by tu podporu míření měl, upřímně řečeno, nezdá se mi, že by tu podporu míření měl, má 28-18, teďkon... Ty vole, já nevím, ale jakože podpora míření se mi upřímně úplně nezdá, zatím se mi zdá docela čistý, zatím se mi zdá docela v pohodě, zajímalo by mě, kdy bude takový to...
Abych, hele, má ho na Ačku, jde přes shorta, ten protihráč samozřejmě myslím jde přes shorta a půjde, vypadá to do tunelu, nebo ne, půjde na, dobře, půjde na CTM, dobře, to nám hraje dobře do karet, protože, hele, počkat, teďkon, on tam volkuje, OK, on si lídá, dupnul jak blázen, ale, ty vole, nevím, jakože, těžko říct teďkon, jak se rozhodnout, jelikož on jako úplně, ty vole, nevím, jakože, je to takový zvláštní, no, upřímně řečeno, je to takový zvláštní a těžko říct jako co bude následovat, protože on se nevrhá úplně jako teda vrhá se do těch akcí, to jo, ale jako že by úplně jako šel po těch killech a že by úplně rašoval něco, to taky ne, takže to těžko říct, jak, nevím, proč se flashnul, ale OK. Teďko, hele, teďko no slyší na tom šeltu, jako teďko no slyšel, to je v pohodě, ale co ty ostatní, hele, teďko má ještě jednoho na short, jo, tak to není short, to je mid, dobře, teďko má jednoho na midu. Hází smou do tunelu, takže oni vědí, že je na tom shortu, oni to věděli i předtím tady respektive, ale teďko to vědí určitě. Teďko no slyšel, jak po něm střílel z tunelu. Ale jakože upřímně, ty vole, teďko vůbec nevím, jak se rozhodnout, jako jestli jestli ho reportnout, nebo ne. A ono za, OK, tak teďko uvidíme, jak si povede, hala. Hodil mu tam smouka. On to stahuje na shorta, dobře. Ono viděl, on mu viděl hlavu, jako ten mu viděl hlavu a dal mu teda pěknou. Podporu míření si myslím, že nemá. Podporu míření bych se teďkon zatím přikláněl k tomu, že nemá. Podle tohohle všeho, ale vypadá to možná třeba nějaký smurf nebo něco, ale ten goose, jako že má od nich 44-15. To je docela zajímavý. To mi přijde upřímně víc zajímavý než ten náš, jako, ale OK. Teďkon má info o tom, že jsou na longu, ale jakože to, že dává pořád hlavy, ty vole. To, jak dává pořád jenom ty hlavy, nebo skoro pořád, jako. Podle mě má nějaký, já nevím, jestli má nějaký VHčko, podle mě. Nevím, jakože můžem, já nevím, hele, fakt vůbec teďko nevím, jakože k čemu se přiklánit, jelikož hraje tak nějak divně, jako hraje, jakože jestli co, tak to dobře maskuje. Ale vůbec nevím, jak teďkon, hele, má ho tady. What? Úplně mi přišlo, že WTF? Kámo, tak ty jsi divný. Už chápu, proč ho reportovali. OK, to nevím, jakože do toho smouku to mohl jako zkusit, prostě jednou už to mohl zkusit, prostě zkusit, jako jestli to vyjde, jestli to nevyjde. Ale já nevím, ty vole. Nezdá se mi úplně nějaký jako čistý, jako musím říct, jako že 100% čistý se mi nezdá. Jo, ale OK, vypadá to, že má podporu míření. Vypadá to, že má podporu míření, protože nevím, jakože předtím jsem se k tomu přikláněl, ale teď co dával za ty hlavy, tak mi to přišlo divný. Řekl bych, že má tu podporu míření. Teď jsem zravej, co mu, jako tady má info od spouráče, tady to je jako trošičku neprůkazný. Ale teďkon, on jde, jeden z nich jde na long, no ne jeden z nich, ale ten poslední, to poslední téčko jde na long. On hraje tak nějak divně, on hraje hrozně splašeně, on prostě nevydrží chvilku na místě. Prostě pořád nějak pobíhá, nehlídá si jedno místo. Teďkon už teda jako asi ví, jako že to nebude Bčko, doufám, že to teda ví, jako teďkon už to ví určitě. Ale nehlídá si prostě jedno místo, není na jednom místě a pořád pobíhá prostě sem a tam, kámo, to už vyskočit nejde, a kdyby, tak tam to taky nešlo, to byl ten roh, ale dobrý. A Biob jako asi určitě nemá. Dobře, ale podle mě má podporu míření, podle mě, upřímně řečeno, má podporu míření, nevím, jestli jako nějaký VHčko.
Jakoby ono to je v celku jedno, tady jde o to, jestli ho, no to jsem přesně ty vole doufal, že se nestane, ale okej. Tady jde o to, jestli má vůbec něco, a já bych upřímně řečeno řekl, že podporu míření má určitě. Řekl bych, že podporu míření bude mít, protože to, co dělal, to, co předváděl a všechno, to mi přišlo průkazný na to, aby to VH, to ABčko nebo něco, nějakou podporu míření měl. Co se týče podporu vidění, tak to nejsem, jako griefing a kazení hry podle mě, nebo respektive kazení hry a externí program podle mě určitě ne, ale co se týče podpory vidění, tak tam se nejsem 100% jistý, protože on mi přišlo, že věděl jako jsem tam o těch spoluhráčích, nebo protihráčích, teda o spoluhráčích asi věděl určitě, protihráčích, a nezdá se mi, že by úplně jakoby měl vždycky to info o těch spoluhráčů, takže já bych možná tu podporu vidění i dal. Možná bych tu, i tu podporu vidění dal. Dáme odeslat rozhodnutí, je to můj konečný verdikt, a teď si počkáme pár minut na to, až bude další Overwatch. Dobře, máme tady další důkaz, takže si to jdeme rovnou stáhnout. Jsem zvědavý, co vám to teď ukáže. Někdo mi tam dokonce i psal pod to minulý video, že nesnáší, jak prostě, že Gold, nějaká Gold trojka nebo tak něco prostě kouká na ty Overwatche a tak dále, a že tohleto. Kámo, jenom ti řeknu jednu věc, a to konkrétně to, já už to rovnou zapnu, že já nemůžu dostat větší rank, než jsem já, takže nemůžu posuzovat globály nebo tak něco, nikdy se nestane, jasně, bouchejte si, nikdy se nestane v Overwatchi, že by si dostal, když si, máme tady Mirage, nikdy se nestane v Overwatchi, že bys dostal prostě vyšší rank, což znamená, že když já jsem Gold 3, tak můžu dostat Gold 3 a níž, ale nemůžu dostat globála nebo... OK. Dobře, no, tak tenhle ten asi... Já bych řekl, že tenhle ten bude čistý, ale řekl bych, že tenhle ten bude tak nějak čistý. Nezdá se mi úplně, že by něco měl. Nevím, hele, uvidíme. Zatím nic průkaznýho, jako zatím všechno v pohodě. Jo, to jsem normálně zkoušel tohle ty věci jenom, to normálně zkoušel prostě... Tady zatím nic jako, tady zatím všechno OK, jo, vidíte prostě, on má jenom rychlou myš, jo, a je prostě jenom naskillený, sice se dal teďko no ace, ale tak to se stává normálně, máš trác 10, takže to je úplně normální score, a dal si ace, jako, to je v pohodě, nevím, proč tam vází sakra smoke, jo, takhle, aha, teda, jo, já jsem chtěl říct nate, ale on tam hodil smoke, OK, jo, vidíte prostě, má prostě naučenou tu mapu, vidí jakože úplně v pohodě a má teďkon info o tom, že je na sajtu, má info o tom, že je v kitchenu, že jsou ty další v kitchenu a tak dále, takže tenhle ten se mi upřímně zdá teda zatím jako v pohodě, no, nevím, tenhle ten se mi zdá zatím v pohodě. A jako jestli cheatuje, tak hodně špatně, jo, protože ho zabili a to se prostě nedělá, no, nevím. Zatím v pohodě, ale zatím nic průkaznýho bych řekl. Zatím se mi zdá úplně v klidu. Vůbec jako, že by věděl o svých protihráčích, kde jsou, nebo něco se mi zatím nezdá, takže uvidíme jako, co bude dál. Jo, tady má naučený hezký b-hop. To vypadá, že má fakt hezky naučený b-hop, jako to se musí uznat. Ten ví jak na to, hele. Ten je úplně v pohodě. Jo, tady vidíte, prostě hází flash, má to prostě naučený, ví jak hrát, jo, tady dal krásnou hlavu do jungle. A nevím, zatím v pohodě, jako, zatím v pohodě. Tady dal sice jako hlavu přes zeď, ale tak ono slyšel, že jo, takže v pohodě. Jo, to, že se točí, to se vám jenom zdá, jak vidíte, jak on se vždycky zastaví na tu chvilku, jako, ale to, že se točí, jako to se vám jenom zdá, on prostě má jenom rychlou myš a tak nějak točí tou myší, jo, takže to je úplně v pohodě. Jo, zase si dal 3 killy sice, ale jako to se mi zdá úplně v pohodě. Jako, neřekl bych, že by si to zapnul, nebo neřekl bych, že by něco zkoušel, jako jenom protože prohrávali prostě 10-2 nebo kolik. Nevím, kolik prohrávali, to je jedno v celku, ale neřekl bych, že to bude takový to, jako zapnu si to, aby jsme to vyhráli. Nevím, zatím se mi to zdá v pohodě, no. Uvidíme, co bude dělat dál. Jo,
ono se vám může zdát, že střílí do země, jo. Ono se vám může stát, že střílí do země, ale ve skutečnosti on prostě, on vidí normálně, že jo, ale prostě má jenom tak rychlou myš, že prostě ty, ty Overwatche jsou vždycky jako, takový, víte co, že jsou vždycky prostě, jako jiný, že prostě tam jsou nějaký bugy a tady vidíte, že se prostě točí. To je v pohodě, jako on se netočí ve skutečnosti, jo, takže to je v klidu tohlesto. Dobře, hele, myslím si, že... myslím si, že to už jako nemá cenu, sice to je už na konci, ale udělal bych to asi takhle. A všichni asi víme, co bude následovat. Podpora míření, samozřejmě tyhle ty tři věci a kazení hry asi určitě ne. Každopádně, jo, takže tohle to byl takový jako jeden ze zajímavějších Overwatchů, dám odeslat samozřejmě. Tohle to byl jeden z těch zajímavějších Overwatchů. Pokud byste chtěli další videa z Overwatche, tak budu rád, když dáte like a napíšete mi to do komentářů. Já vám moc děkuji, že jste sledovali tohle videa. Tohle video, mějte se moc hezky a určitě dejte like, komentář, odběr, pokud ještě nemáte, a loučím se s vámi. Adios.